Ahoj, děti, pojďme na stranu 15, nadepsanou A15, a začneme prvním cvičením. Vidím, že je o hodinách, ale nejdříve si přečteme zadání. Prosím, chvíli počkám. Prohlížej a napiš. Tak prohlížet budeme tady ty ciferníky a psát budeme kolik je na nich hodin, kolik ukazují, že je hodin. Tak, podíváme se na první. Velká ručička ukazuje na dvanáctku. A to tedy ve všech, na všech cifernicích. Takže ukazují vždycky celou hodinu. No a malá ručička, ta červená, ukazuje kam? Na jedenáctku. Takže tyto hodiny ukazují, že je jedenáct hodin. Tak, pokračujeme dál. Malá ručička poposkočila z jedenáctky na dvanáctku, skoro tam není vidět. Takže když obě dvě ručičky ukazují nahoru na dvanáctku, tak je 12 hodin a tomu říkáme, že je poledne. To je tehdy, když máme oběd. Já si to tady napíši. Poled, poledne a doplním, že tyto hodiny ukazují 12 hodin. Ještě se podívám dál a malá ručička poposkočila zase o jedno políčko, o jednu hodinu dál. Řekli bychom, že ukazuje jednu hodinu. Usměřuje na jedničku. Ale už to není brzy ráno v noci, ale je to po obědě. Takže je to v době, které říkáme, že je od po LED ne. A jedna hodina odpoledne je vlastně 13 hodin, protože počítáme v hodinách potom i dál. Až budeme brát digitálky, tak na digitálkách bude 13.00. Ale tady zatím dám jenom, že tyto hodiny ukazují 13 hodin, čili jednu hodinu odpoledne. No, a teď bych se zastavil a zkuste to dodělat sami. Jo, přerušte video a dodělejte to. Tak, to byly jenom dva ciferníky, takže to šlo rychle. Takže budeme v tom odpolední pokračovat. Tak, hodiny, čili malá ručička popolezla z jedničky na dvojku. Jsou dvě hodiny, ale odpoledne, takže je 14 hodin. 12, 13, 14, 14 hodin. Jsou dvě hodiny odpoledne, takže to tady napíšeme. No a pokračujeme dál, zase nám poposkočila ručička o jedno políčko o jednu hodinu. Ukazují, že jsou tři hodiny odpoledne, čili 13, 14, 15 hodin. 3 hodiny odpoledne je 15 hodin. Tak, tady jsme pojmenovali poledne, tady tu část 13, 14 a 15 hodin pokračuje i dál, tak to máme jako odpoledne a ještě nám tady zbývá ještě tady tu část před obědem pojmenovat a to víte, že je ano, do po let. Ne. Tak jsme si toho ukázali docela dost těmi hodinami. Ještě to zkontrolujeme. Ano, máme to správně. A co vy? Vy znáte se v hodinách? Ještě ne? Tak to se nacvičí.